Ahojky lidičky, vítám vás u nového videa a dneska tady vám řeknu jednu soutěž, která bude. Tak se tady hru o 25 000 kč, ale jako první musíte splnit první výhru. Což bude taková těžší, ale musíte to prostě zvládnout a to bude v komentářích. To vám potom prostě. Vlastně do komentářů musíte napsat buď Severus Snape, Harry Potter, Hermiona, Ron a ještě Brumba, nebo profesorka McGonagall, nebo Malfoy. A já mám totiž vybrané z 300. Jeden je za AirPody, druhý ne jako z AirPody, jako sluchátka drátové, druhý je za setkání se mnou a třetí je výhra natáčení se mnou v mojí škole. Jako tady, kterou mám tady v pokoji. Takže tak, jo. Ale vlastně díky tito 3 vyhráci se potom dostanou do finále a můžou vyhrát těchto 25 000. Ale to nebude tak jednoduché to vyhrát. Protože to bude fakt těžké. Kdybyste to nikdo nevyhrál, tak dostanete aspoň jako odměnu a můžete si třeba se mnou dát číslo a psát si se mnou, nebo můžeme natáčet kdykoliv chcete, úplně kdykoliv. Toto je moje dnešní video. A ti, co jste prostě třeba byste to fakt nezvládli, tak to nevadí. Pokud do tohoto videa napíšete svoje Twitter těchto člověků, které jsem vyslovila z Harry Pottera, napíšete jednoho, tak 3 jsou s tam teda výherci. 3. Takže máte šanci to fakt vyhrát. Ale mám vybrané přesně 3. Ale určitě to není jako to, já potom to pána můžu říkat. Pokud to napíšete a bude to video mít aspoň 10 lajků, tak to bude dobré. Tak a doufám, že se vám tahle soutěž líbí. Snad ty peníze někdo vyhrajete, protože kdybyste je nevyhráli, tak byste byli určitě smutní, ale máte za to jako ještě tuto výhercu, jako výherní to věc. Jak se dostat do toho a jak se bude hrát o tyto peníze potom, tak to vám řeknu v tom finále. Tak ahoj.